Jaya Shri Krishna Jai
Ki Jai Harinam Sankirtan. Jai Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Reading from Srimad-bhagavatam, 5th canto, 5th chapter, Lord Vishnu's teachings, text 27. Čteme z 5. snu Šrimad-bhagavatam, kapitoly 5. Pramupána Ješvadeva šloka 27. Tak otevřít okno. Manova chodri kare nahi tasya. Manova chodri kare tasya. Manova chodri kare nahi tasya. Manova chodri kare tasya. Saksat kritam me parivarhanam hi. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Vinapamanyena mahavimoha. Vinapamanyena mahavimoha. Kritam tapasanna vimuktamise. Kritam tapasanna vimuktamise. Manova chodri karane hitasya. Manova chodri karane hitasya. Saksat kritam me parivarhanam hi. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Vinapumanyena mahavimoha. Vinapumanyena mahavimoha. Kritam tapasanna vimuktamise. Kritam tapasanna vimuktamise. Manova chodri karane hitasya. Manova chodri karane hitasya. Sakshat kritam me paribrahmanam hi. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Vinapuman yena mahat vimohat. Vinapuman yena mahat vimohat. Kritanta pashana vimuktum ishet. Kritam tapasanna vimuktamise. Manova chodri karane hitasya. Manova chodri karane hitasya. Sakshat kritam me paribrahmanam. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Vinapuman yena mahat vimohat. Vinapuman yena mahat vimohat. Kritanta pashana vimuktum ishet. Kritam tapasanna vimuktamise. Manova chodri karane hitasya. Manova chodri karane hitasya. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Vinapumanyena mahavimoha. Vinapumanyena mahavimoha. Kritam tapasanna vimuktamise. Ladies. Manova chodri karane hitasya. Manova chodri karane hitasya. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Vinapumanena mahavimoha. Vinapumanena mahavimoha. Kritam tapasanna vimuktamise. Kritam tapasanna vimuktamise. Manova chodri karane hitasya. Manova chodri karane hitasya. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Sakshat kritam me parivarhanam hi. Vinapunamena mahavimoha. Vinapumanena mahavimoha. Kritanta
tapasam vimoktum ise. Vedanta Pashana Vimoktum Ishe. Manaha, Mysl, Vajaha, slova, Drik, zrak, Karana, smysl, Ihitasya, všech činností pro udržování těla, společnosti, přátelství a tak dále. Saksat Kritam, Přímo nabízené. Mě, Paribarhanam, uctívání, protože Ina, bez, Puman, kdokoliv, Yena, čím, Mahavimoha, z velké iluze, Kritam Tapasha, jako svazující amarážův pro vás. Na, Ne, Vimoktum, osvobodit se, Ishe, je schopen. Translation. Překlad pravou činností smyslových orgánů, mysli, zraku, slov a všech poznávacích činných smyslů je jejich plné zapojení ve službě mě. Živá bytost, jejíž smysly nejsou takto zaměstnané, nemůže pomýšlet na vyproštění se z povážlivého zapletení v hmotné existenci, která je jako pevný amarážů pro vás. Když nám došli pravopády. Nárada Pančarátře je řečeno Sarvopády vinidmuktam tatparatmina nirmalam vyšíkena vyšíkejša sivanam bhakti učate. To je závěr bhakti. Pán Rishabhadev po celou dobu zdůrazňuje odanou službu a nyní uzavírá své pokyny slovy, že všechny smysly je třeba zapojit do služby Pánu. Existuje 5 smyslů, pomocí kterých získáváme poznání, a 5 smyslů, s jejichž pomocí jednáme. Těchto 10 smyslů a mysl je třeba plně zaměstnat odanou službou Pánu. Pokud je člověk takto nezaměstnán, nemůže se vyprostit ze zajímání. Om Gyanatimandasya, Gyanandana Salakya, Chakshurandritam Yena, Tasmai Sri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manovistam, Stapitam Yena Bhutale, Swayam Rupa Kadamayam, Dadati Svapadantikam, Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam, Shri Gurun Vaishnavamscha, Shri Rupam Sagrajatam, Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam, Sadvaitam Savadutam, Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Deva, Shri Radha Krishna Padam, Sahagana Lalita Sri Visakhanavitamscha, Hey Krishna Karuna Sindhu, Dinabandhu Jagatpate, Gopesha Gopikanta, Radhakanta Namostute, Tapta Kanchana Gaurangi, Radhe Vrindavaneshwari, Vrishabhanu Sutedevi, Pranamami Haripriye, Vanchakalpatarubhyascha, Kripa Sindhubhya cha, Bhagitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namah. Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. The spiritual sky is all pervading. Duchovní obloha je všeprostupující. But one corner of that spiritual sky is covered as if by a cloud. Ale
jeden roh té duchovní oblohy je překrytý jakoby mrakem. Covered by the illusory energy. Překrytý iluzorní energií. And as a result, that part of the cosmic manifestation is referred to as the material world. A jako výsledek toho se tato část vesmírného stvoření nazývá materiální svět. And in the material world, the living beings are forgetful of Krishna. V materiálním světě živé bytosti zapomínají na Kršnu. Icha dvesa samutena dvandamohena bharata. All living beings are overcome by the delusion of desire and hate. Všechny živé bytosti jsou zde zmateny na základě touhy a nenávisti. So, in this way, the senses become misdirected. Tímto způsobem jsou smysly svedené. And simply one's own personal sense gratification becomes the goal of life. A jednoduše osobní smyslový požitek se stává cílem života. Just like on some airlines, they've trained their staff to every time they offer you a drink to say, enjoy. Jako jedna letecká společnost, která vytrénovala svůj personál tím způsobem, že když vám pokaždé sloužili drink, tak vám řekli, užij si to. And I'm sure from a materialist perspective it sounds very nice. A jsem si jistý, že pro materialisty to zní velice pěkně. From a devotee perspective it sounds over the top. Ale z perspektivy odaného to zní jako přeprštěné. Yes, enjoy, enjoy, enjoy. Sometimes not so much enjoy. Takže si užívej, ano, ale někdy si můžeš užívat a jindy zase ne tolik. Enjoy or suffer. Both are there. Užívej si nebo trp, obě ty věci jsou zde. So devotees understand the limits of material existence. Takže odaní chápou ty limity hmotné existence. They don't hate material existence. Oni tu materiální existenci nechovají k ní nenávist. Because they see that ultimately this is also Krishna's energy. Protože chápou, že v konečném smyslu je to také Krishnova energie. And simply if it is engaged in the service of Krishna, everything is fine. A jednoduše, když je to zaměstnáno ve službě Krishnovi, tak je vše v pořádku. There is this film Sansara, and I recently saw it, and it shows how a group of Tibetan Buddhists are going to a cave. Je ten film, který se jmenuje Samsára, který jsem nedávno viděl, a je tam taková scéna, že ta skupina tibetských buddhistů jde do jeskyně. And there is this yogi in the cave. A v té jeskyni je jogín. And he's been in there for a long, long time in meditation. A on tam v meditaci sídlí už dlouhou dobu. His hair has grown long, his beard has grown long, his nails have grown long. Má takové dlouhé vlasy, dlouhé fousy a dlouhé nehty. And he sits there in a meditational posture. A sedí tam v té meditativní póze. And when they come, they try to wake him up. Když tam oni přijdou, tak se ho snaží probudit. And it's difficult. A je to pro ně těžké. They try and make different noises next to his ear. Pokoušejí se mu u ucha dělat různé zvuky. They have one of those bowls and they rub some wood over the edge and it makes this high tone, you know. Mají takovou tu misku a takhle to třou o ten okraj a ono to dělá takový ten vysokofrekvenční zvuk. But nothing works. Ale nic z toho nefunguje. Anyway, louder and louder noises, and at one point he does open his eyes. Takže dělají stále větší a větší hluk a v jednom okamžiku on otevře své oči. And it really takes. They carry him out of the cave, and they shave his head, and they cut his nails. Takže oni potom vynesou z té jeskyně, oholí mu vlasy a ostříhají mu nehty. He can't walk. On nemůže chodit. He can't
his eyes are open, but he doesn't talk. Jeho oči jsou otevřené, ale vůbec nic nemluví. He's not fully back yet. On se stále ještě úplně nevrátil. It takes quite some time to bring him to the point that he starts to relate to the outside world. Trvá docela nějakou dobu, než se dostane do toho bodu, že se dokáže vztahovat k tomu okolnímu světu. Because that's their philosophy. Protože to je jejich filozofie. They think that all interaction of the sense organs with the world around them is false. Oni si myslí, že veškerý kontakt těch smyslových orgánů se světem okolo je falešný. So better completely close oneself from everything. Takže lepší je, když se úplně člověk uzavře především. But devotees is very different. Ale oddaní se na to dívají zcela odlišně. We can be fully awake, Můžeme být plně vzhůru seeing the good and the bad, a vidět špatné i dobré věci. seeing, oh, this is a nice place. Můžeme vidět, to je moc pěkné místo. Then, to worship Krishna. Abychom zde mohli uctívat Kršnu. Oh, this is a nice thing I can use for Krishna. To je pěkná věc, kterou můžu zaměstnat ve službě Kršnovi. So, in this way, the only spiritual process that is natural is Krishna consciousness. Takže tímto způsobem jediný duchovní proces, který je přirozený, je vědomí Kršny. All the yogis and jnanis, it's unnatural. To, co dělají ty jogíni a gyáni, to je všechno nepřirozené. They are in denial. Oni jsou ve stavu, kdy popírají věci. In denial of the world. Popírají tento svět. No, take this world away, it's Maya. Ne, běžte s tím světem pryč, to je mája. Everywhere they only see Maya, Maya, Všude vidí jenom máju. But the devotee sees only Krishna, Krishna, Krishna. Ale oddaní vidí jenom Kršnu, Kršnu, Kršnu. And how can I use everything in the service of Krishna? A jak můžu všechno zaměstnat ve službě Kršny? A devotee can be anywhere. Oddaný se může nacházet kdekoliv. In the middle of the city, Uprostřed města, or somewhere alone under a tree. nebo někde sám pod stromem. He's always with Krishna. Nevždy s Kršnou. And that is our business. A to je naše zaměstnání. So a devotee lives in community. Takže oddaný žije v komunitě. A devotee is in the association of devotees. Oddaný je ve společnosti oddaných. Of course, some great devotees also were alone. Samozřejmě někteří velcí oddaní byli také o samotě. Like Haridas Thakur, who lived in a cave. Například Haridas Thakur, který žil v jeskyni. Although he was not completely alone, because he lived there with a snake, actually. Ačkoliv tam nebyl úplně sám, protože žil v té jeskyni s hadem. But they didn't mind each other's association. Ale jim společnost jednoho ke druhému nevadila. The visitors that would come to Haridas would say, "Smells like snakes." Ty návštěvy, které přišly za Haridásem, říkali, tady to smrdí, jako kdyby tady byl had. Apparently snakes smell. Úplně zřejmě ten had smrdí. We are not so experienced with these things, so I mean, I don't know that snakes smell, but the local people from that day and age, they knew their snakes well, and they smelled snakes. Já nejsem v tomhle tak zkušený, abych dokázal cítit, jak smrdí ten had, ale ti lidé v té době tam byli schopni rozpoznat, jak ten had smrdí. Poisonous smell. Byl to takový jedovatý smrad. Zápach. So, in this way, Haridas, he was alone, but never alone at the same time.
Tímto způsobem byl Haridas sám, ale ve skutečnosti nebyl nikdy sám. He was always with Krishna. On byl vždy s Krishnou. And so a devotee is also never alone. Takže odaný také není nikdy sám. But it's natural for people to live in some form of community. Ale je přirozené pro lidi, aby žili v nějaké komunity. After all, we grow up in a family. Takže oni prostě vyrostou v rodině. So in that way, community life comes natural. Tímto způsobem je ten život v komunitě přirozený. And it's not really necessary to turn away from that. Není ve skutečnosti úplně nutné se od toho odvrátit. If one is a pure devotee. Je člověk čistý odaný. If one is a pure devotee, then any position is fine. Pokud je někdo čistý odaný, tak je pro něj jakákoliv pozice v pořádku. If one is a pure devotee, then ashram really doesn't matter. Když je někdo čistý odaný, tak vůbec nezáleží, v jakém ashramu je. Whether one is in the grihastha ashram or whether one is in the vanaprastha ashram or the sannyas ashram, doesn't matter. Ať už je někdo v grihastha ashramu, vanaprastha ashramu nebo sannyas ashramu, na tom nezáleží. But if we're not pure devotees, then we need the vanaprastha ashram. Ale pokud nejsme čistí odaní, potom ten vanaprastha ashram potřebujeme. Because we might become entangled in the material energy. Protože bychom si jinak mohli zaplést v hmotné energii. Swalpam asya dharmastrayate mahato bhayat. Swalpam api dharmasya. Swalpam api asya dharmasya. Trayate mahato. The most dangerous type of fear is that we will again take birth in this material world. Ten nejhroznější druh strachu je, že se znovu zrodíme v tomto hmotném světě. So some fear must be there. Takže nějaký strach by tam měl být. Srila Prabhupada used to say, you are not sufficiently afraid of Maya. Srila Prabhupada říkal, vy se nebojíte dostatečně máji. We are not sufficiently seeing the dangers of the material energy. My nevidíme dostatečně ta nebezpečí té hmotné energie. The dangers of remaining trapped in this material world. To nebezpečí, že se člověk může být lapen v tomto hmotném světě. We think, well, it's not so bad. Si myslíme, no, není to tak špatný. When we think it's not so bad, it means that our karma is not so bad. Když si myslíme, že to není tak špatný, to znamená, že naše karma není tak špatná. But it doesn't mean that necessarily it will stay like that. Ale to neznamená, že to tak bude vždycky. And it gets bad anyway. A ono se to zhoršuje stejně. Because every living being has to face old age, disease and death. Protože každá živá bytost musí čelit tomu stáří, nemoci a smrti. So it's important to have a look at the material world and say, okay, you know, I don't hate this place, but at the same time, I need to get out of here. Že je důležité, když se díváme na ten materiální svět, říct si, OK, já k tomuto místu nechovám nenávist, ale přesto je důležité se odsud dostat. Therefore, Srila Prabhupada emphasized this point about going back to Godhead. Proto Srila Prabhupada zdůrazňoval tento bod jít zpátky Bohu. He didn't speak so much about Prema Pumarta Mahan, about getting Krishna Prem. On nemluvil tolik o Prema Pumarta Mahan, o tom získání Krishna Premy. Sometimes he did. Někdy o tom mluvil. But not like, if we study his lectures, he didn't like speak so much about Krishna Prem, Krishna Prem, Krishna Prem. Ale když budeme poslouchat jeho lekce, tak o té Krishna Premě tolik nemluví. He spoke a lot about going back to Godhead. On mluví hodně o tom, jak bychom měli jít zpátky k Bohu. We must go back to Godhead. So that's interesting. Takže musíme jít zpátky k Bohu a to je zajímavé. That's Prabhupada's unique angle. A to je takový Prabhupádův unikátní úhel pohledu. The other acharyas didn't do that. They didn't emphasize so much. Back to Godhead, back to Godhead. Ti předešlí áčerové tolik ten návrat zpátky k Bohu nezdůrazňovali. They spoke more about Krishna Prem. Oni mluvili více o Krishna Prémě. But Prabhupada spoke
for us, for the modern man, Ale Prabhupád mluvil pro nás, moderní lidi, who is thinking, well, the material world is not so bad. kteří si myslí, že tento materiální svět není tak špatný. Who doesn't have a strong desire to go back to the spiritual world. Kteří nemají silnou touhu jít zpátky do duchovního světa. Therefore back to Godhead. Proto zpátky k Bohu. Just like this one lady who said, like, I don't know if I want to go back to Godhead. I don't know anybody there. Jako jedna dáma, která řekla, no já nevím, jestli jít zpátky domů, zpátky k Bohu, protože tam nikoho neznám. But that is the projection of the material upon the spiritual. Ale to je ta projekce toho pohledu hmotného na ten duchovní. I'm thinking it's so nice all together with my friends having a cup of tea. Si myslíme, že je to tak pěkné mít s přáteli, to ten šálek čaje, Cookie. nějakou tu cookie. Life is so good. Život je tak skvělý. And meanwhile, time is ticking. A mezi tím ten čas tíká. And everything is taken away by time. A všecko čas odebere. So to engage the senses in the service of Krishna is the solution. Takže zaměstnat smysl ve službě Krishnovi je to řešení. Srila Rupa Goswami has based his Bhakti Rasamrita Sindhu on that point. Šla Rupa Goswami založil své Bhakti Rasamrita Sindhu na tomto bodě. If you look at the nectar of devotion, you get like a whole section that deals with engaging the senses in the service of the Lord. Když se podíváme na nektar odanosti, tak je tam celá kapitola, která mluví o zaměstnání smyslu ve službě Pánu. There are the 64 aspects of devotional service. Tam 64 aspektů odané služby. 64 angas, 64 ang, or known as limbs of bhakti. které se nazývají jako údy bhakti. And these 64 angas, they actually are all about engaging the senses. A všech těchto 64 ang je o tom, jak zaměstnat smysly. One should smell the flowers and scents that have been offered to the Lord. By člověk měl se přivonět k těm květinám a tyčinkám, které byly obětovány Pánu. One should use his legs to walk to the temple. Člověk měl používat své nohy, aby chodil do chrámu. His eyes to see the deity. Své oči, aby se díval na božstva. And in this way, one should just use all the senses in the service of the Lord. Tímto způsobem by měl využít všechny smysly ve službě Pánu. And this is called sadhana bhakti, or devotional service in practice. A to se nazývá sadhana bhakti, neboli odaná služba v praxi. So it says one should just practice his whole life. Abhyasa yogi yuktena ceta sannyagamina paramam purusam divyam yati partinu sintya. If we practice a whole life like this, then we'll go back to God. Je řečeno, že by to měl člověk praktikovat celý život, protože když to bude tak dělat celý život, tak bude zpátky k Bohu. So that's the objective. Že to je ten cíl. Now in Indian society, especially traditional Indian society, this is very much in everyone's mind. A v indické společnosti, zvláště v té tradiční, je to v mysli každého. Up to 25 years ago, this was the predominant mood in India. Před 25 lety to byl takový dominantní mood, dominantní nálada v Indii. Like moksha, liberation. That was what was on people's mind. The whole society was arranged like that. Moksha, to osvobození, to bylo v myslí lidí, celá společnost byla podle toho zařízena. There is dharma, artha, kama, moksha, or religious principles, economic development, sense gratification and liberation. Je tady dharma, artha, kama, moksha, neboli náboženské principy, hospodářský rozvoj, smyslový požitek a osvobození. So the focus of Indian society was moksha. Takže to zaměření té indické společnosti byla moksha. And the focus
of our society is karma, sense gratification. A to zaměření naší společnosti je káma, smyslový požitek. Enjoy. Užívej si. Just enjoy. Jenom si užívej. Yeah, enjoy, you know, I mean, like, life is short. No, užívej si, ale život je krátký. I was 17. Bylo mi 17. Then I was 20. Tak mi bylo 20. Then I was 25. Tak mi bylo 25. And the next I was 35. A potom už mi bylo 35. I don't know what happened to those 10 years. It's just like as if I slept one night. I was 25 and I woke up the next day and I was 35. Já nevím, co se stalo s těmi 10 lety, jak uběhly, protože mi bylo 25 a pak to proběhlo, jako kdyby se probudil přes jednu noc a bylo mi 35. And then I was 50 and people said, now you are wise. And I thought, I don't know. A pak mi bylo 50 a pak lidé začali říkat, a teď už jsi zmouřel. Já jsem řekl, no nevím. Still a little crazy. Pořád trošku bláznivý. 50. Now, 62. A teďka je mi 62. You don't look a day older than 45, people tell me. You don't look a day older than 45, people tell me. A lidé mi říkají, ty nevypadáš na víc než na 45. Yeah. Just wait a while. No jenom chvíli, počkejte. It's because you're not in the bathroom with me in the morning. Protože se mnou nejste ráno v koupelně. Oh, gosh. Bože. Time is intense. Ten čas je intenzivní. Little by little, it breaks down. Little by little, it breaks down the functions of our senses. Kousek po kousku to láme tu funkci těch smyslů. I have a few disciples who are going blind. Mám několik žáků, kteří oslepnou. That's something. To je něco. Can never see the deities again. Už nemůžou nikdy vidět božstva. It just happens. To se prostě děje. Gone. Prostě drak odešel. Some are going deaf. Někteří zase ohluchnou. Beethoven went deaf. Beethoven taky ohluchnul. He couldn't hear it. Prostě nemohl nic slyšet. Completely deaf. Byl úplně hluchý. Interesting karma. To je zajímavá karma. You know, just see how karma works. Jenom se podívejte, jak ta karma funguje. Here he is, the big composer, he goes deaf. Tady je velký skladatel a on ohluchne. So, it is very clear that somehow or other, we should not be an illusion and think I have a lot of time. Takže je jasné, že bychom neměli být tak či onak v iluzi a myslet si, že máme hodně času. Therefore we should use the time to go back to God. Proto bychom měli toho času využít, abychom šli zpátky. And thus, always engage the senses in the service of Krishna. A tak vždycky zaměstnávat smysl ve službě Krishnovi. As is said here, unless his senses are engaged in the service of the Lord, a living entity cannot think of getting out of the great entanglement of material existence, which is exactly like Yamaraj's stringent rope. Jak řečeno zde, pokud nejsou smysly zapojeny ve službě Pánu, tak živá bytost nemůže pomýšlet na vyproštění se zmatné existence, která je jako pevný Yamarážův provaz. So as you can see, like the mood of my lecture is exactly the same mood of the verse. Že můžete vidět, že ta nálada mé lekce je stejná jako nálada toho verše. It's not my mood. Není to moje nálada. Well, I hope it's also a bit my mood. No tak trochu doufám, že to taky je moje nálada. But it's not my idea to give this lecture. Ale není to můj nápad dávat tu přednášku. It's not that I was thinking upstairs, what shall I tell them now on the Sunday morning? Není to tak, že jsem se nahoře přemýšlel, co jim dneska během nedělního rána řekl.
let me tell them not to waste their time with sense gratification. Prostě jim řeknu, aby netrávili čas tím smyslovým požitkem. I used to hate such lectures. Já jsem tento druh přednášek nenáviděl. The no sense gratification lectures. I couldn't stand them. Ty lekce, které byly o tom, že nemá být žádný smyslový požitek, já jsem je prostě nemohl vystát. I was thinking, okay, we control the senses, all right then, but do you have to talk about it all the time, you know? Myslel jsem si v pořádku, no jako vládáme smysl a musíme o tom pořád mluvit. But the Bhagavatam is talking about it. Ale Bhagavatam o tom hovoří. Lord Rishabdev is talking about it. Pán Rishabdev o tom hovoří. So, why so much emphasis on that? Proč je na to kladen takový důraz? Yeah, we know that by now. No sense gratification, yeah. Ano, my to víme, teďka žádný smyslový požitek. But do we know it? Ale víme to opravdu? Do we really know it? Skutečně to víme. Maybe not fully. Možná ne plně. Maybe on the surface. Možná pouze jenom na povrchu. But not deep inside, not deeply realized. Ale ne hluboko uvnitř, není to hluboce realizováno. Srila Prabhupada was walking on the beach of the Pacific Ocean. Srila Prabhupada se procházel po pláži Pacifického oceánu. So of course, you know, the word Pacific comes from Latin and comes from the word pace, which means peace. A to slovo Pacifik pochází z latiny a pochází ze slova pace, což znamená mír. So therefore, Srila Prabhupada said to the devotees, do you know why the Pacific Ocean is so peaceful? A proto řekl Srila Prabhupada odaným, víte, proč je ten Pacifický oceán tak mírumilovný? And everyone was sort of scratching their head. A každý se tak trošku jako škrábal na hlavě. And then Prabhupada said, because it's very deep. Protože je velice hluboký, řekl Srila Prabhupada. So that's like interesting. A to je zajímavé. How to become really beyond sense gratification. Jak se dostat skutečně mimo ten smyslový požitek. Means to become very deep. To znamená stát se velice hluboký. And then we become peaceful. A potom budeme mírumilovní. To become very deep in our worship. Aby jsme byli velice hlubocí v tom našem uctívání. Not just external, fulfilling a quota of rounds. Nejenom externě naplnit tu kvótu těch kol. Not just external, attending a temple program because it's my religion. Nejenom externě navštěvovat ten chrámový program, protože to je náboženství. No, but actually worshiping Krishna. Ne, ale skutečně uctívat Krishnu. Actually remembering Krishna. Skutečně vzpomínat na Krishnu. Actually finding out more and more about Krishna. Skutečně zjistit více o Krishnu. And taking more and more opportunities to serve Krishna. A brát více a více příležitostí ke službě Krishnovi. Can I do that service? Můžu tuhle službu dělat? Yes. Ano. To be eager, loba. It is said one must have loba. Loba is sometimes translated as eagerness and other times translated as greed. Takže člověk musí být dychtivý, musí mít tu lobu. To slovo loba se někdy překládá jako dychtivost a někdy zase jako chamtivost. So, greed, you know. Can I do that service? Can I do that service? Can I do that service also? Can I do that service? I can do that service. Takže ta chamtivost, můžu dělat tuhle službu, můžu dělat tam tu službu, nebo tuhle službu, já budu dělat tuhle službu. Greedy for service. Prostě chamtivý po té službě. Very greedy. I can do all the service. Já můžu dělat všechno tuhle službu. Of course, you can't do all the service. Samozřejmě, že nemůžeš dělat všechnu službu. Because opportunity for service is everywhere. Protože ty příležitosti ke službě jsou všude. And we are not everywhere. My všude nemůžeme být. Therefore, all the service one cannot do. Proto člověk nemůže dělat všechnu službu. There's enough service for everyone. Ale je zde dostatek služby pro každého. No limit. Nejsou zde žádné limity. No limit. It's like so much to do. Je tady toho tolik, co dělat. Did everyone in Prague already get a
personal invitation to come and visit Lužce. Dostal každý v Praze už osobní pozvání, aby navštívil Lužce. Everyone in Prague already got a personal invitation. Dostal každý osobní pozvání. If not so, then still so much to do. A pokud ne, tak stále ještě co dělat. Did we invite 10 people yesterday to come today to the Sunday program? Pozvali jsme včera 10 lidí, aby dneska přišli na nedělní program. I did. Já ano. Yeah. So much to do. Že to tolik co dělat. So engaging the senses in the service of Krishna means to be awake. Takže zaměstnávat smysl ve službě Krishnovi znamená být vzhůru. The opposite from the Tibetan yogi. Ten opak toho tibetského jogína. To be completely awake. Úplně vzhůru. To see the opportunities. Abychom byli schopni vidět ty příležitosti. To see opportunities for service, opportunities for spreading Krishna consciousness. Vidět ty příležitosti ke službě a k rozšiřování vědomí Krishny. And then use it. A potom to využít. We see that the other day, after many years, after maybe 30 years, I met my old Sankirtan partner. Jednoho dne, možná po mnoha letech, asi po 30 letech, jsem potkal svého starého sankirtanového kolegu. And he was very creative. On byl velice kreativní. In finding new ways to distribute books. V tom, jak nalézt různé nové způsoby, jak rozdávat knihy. That means he was awake. To znamená, že byl vzhůru. He was not half asleep. Že nebyl v takovém polospánku. My brain has been asleep for a long time. No, prostě ten můj mozek už spal docela dost dlouho. Now I must distribute books, it's good. Teďka musím rozdávat knihy, to je dobrý. Okay, how do you do it? Like this. Takže v pořádku, tak jak to dělám. Ale you just ask the people, are you from here or out of town? And then, you know. Prostě se jenom zeptáš lidí, seš odsud nebo odinut. Potom. But this devotee was awake. Ale tenhle oddaný byl vzhůru. So he thought of new ways. Že přemýšlel o nových způsobech. So one day he took me to Rotterdam. Že jednoho dne mě vzal do Rotterdamu. Which is a very big port. Kde je velice velký přístav. So there are lots of ships coming in and out. Že tam přijíždí a odjíždí mnoho lodí. So as a result, there are lots of bridges. A jako výsledek toho je tam hodně mostů. And these bridges, they open for the ships. A ty mosty se otvírají pro to, aby ty lodě mohly jezdit. So it's a whole thing, you know, like in Rotterdam, if you're in the ports, there's always bridges open. Je to taková velká událost v Rotterdamu, všechny ty mosty takhle otvírají. So there's always long lines of cars waiting. Takže jsou tam takové dlouhé řady aut, které tam čekají. So there are books which show the time that all the bridges open. Takže jsou tam knihy, které vlastně ukazují ty časy těch mostů, kde se vlastně otvírají. So he bought one of those books. Takže on si jednu tu knihu koupil. So okay, this big bridge is going to open at this time. Then we just be there. Takže se podíval do té knihy na ten rozpis a teďka se viděl, aha, ten velký most bude otevřen v tuhle dobu, tak tam prostě budeme. And in no time there were 500 cars standing there. A nebyl žádný čas, prostě stalo tam 500 aut. And we would just knock on the window and just put the book in. Jsme prostě zaťukali na okýnko a dali dovnitř knihu. It was really easy. Bylo to docela snadné. Didn't have to stop anyone. To jsme nemuseli zastavovat. So, you know, it was very good. We did a lot of books there. Bylo to dost dobrý. Rozdali jsme tam hodně knih. He was always looking for opportunities. Takže on vždycky hledal nějaké příležitosti. There was the Gandhi movie. Bylo tam film o Gandhi. And sure enough, you know, I mean, we were there every day. A úplně najisto, my jsme tam byli každý den. Giving people a Bhagavad Gita. This is the book that inspired Gandhi. Dávali jsme každému Bhagavad Gita a říkali jsme, tohle je kniha, která inspirovala Gandhiho.
gosh, you could just, everybody would buy. After that movie, they all bought Bhagavad Gita. Takže po tom filmu si každý koupil Bhagavad Gita. It was fantastic. Bylo to fantastické. So like this, it's like, when we are awake, Takže když jsme vzhůru, then we see so many opportunities. tak vidíme mnoho různých příležitostí. Then there are so many ways we can present Krishna consciousness. Potom je tady tolik cest, jak můžeme prezentovat vědomí Krishny. But when we are asleep, Ale když jsme v spánku and when the brain is dull, a ten mozek je otupělý, then we say, nobody's interested in Krishna consciousness. tak řekneme, nikdo se nezajímá o vědomí Krishny. Devotees were creative. Podaní byli kreativní. They would do plays. Oni dělali různé hry. They would do musical performances. Dělali různé hudební představení. So many things to engage people in the service of Krishna. Tolik různých věcí, aby zaměstnali lidi ve službě Krishnovi. Sometimes the point comes up that in preaching, the essence is not to try and convince people. Někdy vyjde najevo ten bod, že esence není to přesvědčit lidi, The essence is to engage people. ale esence je lidi zaměstnat. Somehow or other, whether they're convinced or not, engage them in some service. Tak či onak, ať už jsou nebo nejsou přesvědčeni, zaměstnat je ve službě. And then with time they'll become convinced. A časem oni budou přesvědčeni. It's not so easy to just completely convince somebody. Není tak snadné prostě 100% každého přesvědčit. From one moment to the next, oh yes, Krishna consciousness, oh yes, this is it. Z jednoho okamžiku na druhý prostě ho přesvědčit a aby říkal ano, Krishna vědomí, to je ono. But Jayananda just working outside on his Rathayatra cart. Ale Jayananda ten prostě pracoval venku na těch svých ratayátrových vozech. A young guy walks past. Jde tam okolo mladý chlapík. And Jayananda would just say, excuse me, could you do me a favor, could you hold this plank for a moment? A Jayananda mu říká, prosím vás, můžete mi tady udělat takovou službičku a podržet mi to prkno tady. And Jayananda put in some nails. A Jayananda tam zatlučil nějaké dřebíky. And then he would hold the plank. A potom on držel to prkno. And then he'd say to the guy, could you put some nails on that end? And the guy would take the hammer and put in some nails. A pak řekl tomu chlapíkovi, a mohl by si zatlout dřebíky ještě na tu druhou stranu? And then Jayananda would say, wow, you're really expert at that. Are you a carpenter? A pak Jayananda řekl, ty jsi docela expertní, jsi truhlář. And next moment they had joined. V dalším okamžiku se on připojil. They were building the Rath cart. A ty lidi začali stavět ratayátrové vozy. And he wouldn't allow them to smoke. A on jim nedovolil, aby kouřili. But the new ones, he would give them a little smoke break. Ale těm, kteří byli noví, dal trošku takovou cigár pauzu. But not on the job. Ale ne během té práce. And he would bring really nice prasadam. A taky jim přinášel moc dobré prasády. And people just joined. A lidé se prostě jenom připojovali. They weren't convinced, they were engaged. Oni nebyli přesvědčeni, ale oni byli zaměstnáni. And once their senses were engaged in the service of Krishna, then they were very easily convinced also. A jakmile jejich smysly byly zaměstnány ve službě Krishnovi, tak se potom stali velice snadno taky přesvědčenými. In this way we engage our own senses and we engage the senses of others. Takže tímto způsobem zaměstnáváme své vlastní smysly a také smysly ostatních. And that is preaching Krishna consciousness. A to je kázání vědomí Krishny. Yena tena prakarena mana Krishna nisevya, to somehow or other fix the mind on Krishna. Tak či onak pevnit svou mysl na Krishnu. And then go back to Godhead. A pak jít zpátky k Bohu. So, if there are any questions or comments, Takže pokud jsou zde nějaké otázky či komentáře. Nila. Regarding engaging our senses in sense objects, whatever we see, engaging in Krishna's service, that
until we are sufficiently advanced, we shouldn't interact with the material energy, just do the basic interaction, otherwise we could be entangled. I mean, it's very simple. Okay, so slyšel jsem od daných, že vlastně, nebo šlých odaných, že abychom zaměstnávali smysly a smyslové objekty ve službě, takže je potřeba k tomu taky být na určité úrovni toho pokroku, protože jinak se s nimi můžeme zaplatit. So, Měli bychom jenom základu dělat, základu se zabývat. A že bychom se spíše měli k základu pouze zabývat hodnotou energií. well, Srila Prabhupada was engaging devotees. Šla Prabhupada prostě zaměstnával odané. And in developing many preaching activities. V tom, aby rozvíjeli různé kazatelské činnosti. And of course, you know, one can engage anything material in the service of Krishna. A samozřejmě člověk může zaměstnat cokoliv hmotného ve službě Kršnovi. But if at the same time you have a lot of attachment to something material, Ale pokud v té samé chvíli máte velkou připoutanost k něčemu hmotnému, and then you try to engage that thing in the service of Krishna, then at the same time you may actually enjoy the senses. a pokud se tu samou věc snažíte zaměstnat ve službě Kršnově, tak tu samou chvíli si vlastně přitom můžete užívat smyslu. Like I sometimes have given the example of the car that had the number plate for you, Krishna. Jako někdy ten příklad toho auta, na kterém je napsáno pro tebe Kršno. And sort of, if you look at that number plate, you sort of think like, well, is that the only reason why you got this nice car? Only for Krishna, or also a little bit for yourself? Když se takto podíváte na ten nápis na tom autě, tak si pomyslíme, no, opravdu si to získal pouze pro Krishnu, anebo i trochu sám pro sebe. So in engaging things in the service of Krishna, there is a risk that mixed motivation comes in. Takže zaměstnávání těch věcí ve službě Kršnovi je risk těch smíšených motivací. And so in that way, we can, in the name of devotional service, maintain material desires. Tímto způsobem můžeme ve jménu odané služby udržovat hmotné touhy. So that's not recommended. Takže to není doporučeno. So let us consider it in this way, that in our private life we try to avoid unnecessary entanglement with the material nature and live a simple life. Dívejme se na to takto. V našem privátním životě se snažíme vyhnout tomu zapletení s materiální energií a žít jednoduchý život. In the Chaitanya Charitamrita purport, Srila Prabhupada writes that the grihastas in this movement should not desire to have the same standard of life as the grihastas in the world. Srila Prabhupada píše v jednom významu v Chaitanya Charitamritě, že grihastové v tomto hnutí by neměli toužit po přepichu, který mají hospodáři v tomto světě. They should be ready to live a bit of a renounced lifestyle. Ale měli by být připraveni trošku žít více odříkavým životem. What to speak of the 3 other ashrams. Co se dá říct o těch dalších 3 ashramech. In our private life, some simplicity is good. Takže v našem privátním životě nějaká ta jednoduchost je dobrá. But for service, we use so many things. Ale ve službě používáme mnoho věcí. Before I joined Krishna consciousness, I didn't have a watch. Předtím, než jsem se připojil k vědomí Krishny, tak jsem neměl hodinky. I'd given up on watches years before. Já jsem se těch hodinek vzdal už roky předtím.
I mean, so many, you know, like before Krishna consciousness didn't have a phone. Jako mnoho lidí před vědomím Krishny nemělo telefon. And then you join, and then you get a watch and a phone, and you get so many things. Potom se Computer. připojíte a dostanete ty hodinky, telefon, počítač a tolik věcí. Because we use all these things in the service of Krishna. Protože využíváme mnoho těch věcí ve službě Krishnovi. There are moments that I just think, let's throw all this stuff out of the window. Jsou okamžiky, kdy prostě jenom přemýšlím o tom, prostě by bylo nejlepší všechny ty věci vyhodit oknem ven. Yeah, so nice. Tak pěkné. But we're using these things to spread Krishna consciousness. Ale my využíváme těchto věcí, abychom rozšiřovali vědomí Krishny. I hope. Doufám. I'm not sure. Are we spreading Krishna consciousness or are we spreading machine consciousness? Nejsem si jistý, jestli rozšiřujeme vědomí Krishny nebo vědomí těch strojů, přístrojů. Are we using the computer in Krishna's service or are the computers using us in their service? Používáme počítač v Krishnově službě nebo používá počítač nás ve své službě? Who's controlling who? Kdo koho ovládá? Is man controlling the computer or is the computer controlling man? Ovládá muž, člověk ten počítač, anebo počítač ovládá člověka? So, but for the service of Krishna we have to use these things. Ale ve službě pro službu Krishnově musíme těchto věcí využít. Established by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. To bylo ustanoveno Šrilou Bhaktisiddhantou Saraswatim Thakurem. Who said no one should use planes. Který řekl, nikdo by neměl používat letadla. No one should drive in cars. Nikdo by neměl jezdit v autech. Except the devotees. Kromě oddaných. That would be great, wouldn't it? To by bylo skvělý, nebylo by? Should make that a law. Měli bychom udělat takový zákon. You have to have a devotee certificate, you know. Musíte mít oddaný certifikát. Police with tilak on will stop you. Policie s tilakem vás zastaví. So sorry, you know, you don't have a certificate from the temple president. You know, you can't drive. Je nám líto, nemáte tady potvrzení od temple prezidenta, takže nemůžete řídit. Your car is confiscated. Vaše auto bylo zkonfiskováno. That would be heaven. Tak to by byla nebesa. So, when I said that we can engage every aspect of the material energy in the service of Krishna, Takže když jsem řekl, že musíme zaměstnat každý aspekt materiální energie ve službě Krishnovi, I meant to say we don't have to go anywhere else. tak jsem myslel spíše to, že nemusíte jít někam jinam. Wherever we are, with whatever we have, Kdekoliv jsme, s čímkoliv, co máme, Sthanem stita shrutikatan tanbanamani that we don't need to change place, Sri Chaitanya Mahaprabhu says. Wherever we are, in whatever situation we are, stay there and worship Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu říká, že nemusíme měnit to místo, v jakékoliv situaci jsme a kde jsme, prostě tam jenom zůstaňte a uctívejte Krishnu. That was where I was coming from. A to je to, odkud já pocházím. But that there are some dangers in interacting with the material energy. Ale definitivně jsou tam nějaká nebezpečí v té interakci s hmotnou energií. Yes. So for our own private life, we are careful. Ale pro náš ten privátní život, v tom jsme bezřední. And what we use in the service of Krishna, we know Lord Chaitanya protects us. A to, co používáme ve službě Krishnově, tak víme, že Pán Chaitanya nás uchraňuje. Hare Krishna, I'm getting advanced. Hare Krishna, dělám pokrok. I'm not touched by the material energy at all. Už se mě ta materiální energie vůbec nedotýká. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna. It's Lord Chaitanya that steps in between us and Maya every time. Ne, je to Pán Chaitanya, který vstupuje mezi nás a Máju v každém okamžiku. Otherwise, Maya would pierce our heart with her weapons. Jinak by Mája probodla naše srdce svými zbraněmi. And immediately we would fall down. A okamžitě bychom poklesli.
But Lord Chaitanya saves us all the time. Ale Pán Chaitanya nás v každém okamžiku zachraňuje. Otherwise, how could we be involved in devotional service? Jak jinak bychom mohli být zapojeni do oddané služby? We are not great bhakti yogis, Jsme velký bhakti yogíni. but with the protection of Lord Chaitanya, yes, Ale s ochranou Pána Chaitanya, ano, then we can do. tak to dokážeme. Finish. Thank you very much, Srila Prabhupada. Holiness Kadamba Kanana Maharaj ki.